Já jsem Terka Fischerová a dělám kanoistiku na divoký vodě od svých 10 let. Mezi mé nejlepší úspěchy patří bronzová a stříbrná medaile z mistrovství světa dospělých. Ke škole Palestra mě přivedl můj kamarád Jiří Prskavec, který je český olympionik. Na škole mě velice baví, jak se dá skloubit teorie s praxí. Jedna z věcí, která se mi na Palestře líbila, byly masáže. Je to super si to vyzkoušet z té druhé stránky. Se školou Palestra jsme jeli třeba na lyžařský kurz, kde byla skvělá parta a naučili jsme se spoustu nových věcí. Za to bych Palestře dala jedničku.